Stalo to dobře, no. Tomi, nepřestaň dětovat, když nevíš, co budeš dělat. Pojď bránit. Každý si jeho šestnáctka. Tomi, Tomi. Joni jak ukazoval. Drž. Drž. Aďo, ohni se. Dobře, Maty. Tomek, běž víc dopředu. Běž víc dopředu. Tomek, běž víc dopředu. Netarně, ale není dobrý volej. Pojď do hráče, nabíjej si od něj. Kraní! Kraní, Pančo! Drží v útok. Kdo to stíhal? Komu stíhal 12? To bych má svýho, víc. Škoda. Ať je dvojitý. Dvojitý driblování, protože zastavil driblování, začal znovu.
Takový to chce nahrát, tak se to rozmyslí. No. Faninky. Ona si to užije, až ji doma rozmrznou oči. Já jsem si vzdal do kapsy ty tyčinky pro Melinu a máme pořád v kapsy. Aďo! Adame! Co oblíkne ten kůl? Aďo, tričko! Oblíkni se, dělej! On půjde ještě. To by 20 vteřin. To bylo při pokusu o trojku, ale. Dobře, to by. 10 vteřin. Faul přitom si střele, no tak ještě bude házet. Už nenahrávám.